Zdar Stajan, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Dinopérie. A jsem tady opět se Spikem, já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, vy Spikea zase nevidíte, protože Spike je tady dole hnedka pod bejskou. A je to z jednoho prostého důvodu, a to z toho, že tady na tom našem ostrově se nám spawnou iguanodoni. A tentokrát jsme měli štěstí, i teda musíme poděkovat nějakým klukům, co tady jezdili teďka a docela to tady řešili s gigantem. Tak se nám tady hnedkom pod bejskou spawnuli dva iguanodoni. Jeden je level 130 a druhý 145, myslím. Počkej, kouknu. 130 a ten druhý je tím daleko hledaný. Jo, 145, no. A oba tak, to jsou bohužel samci. Který je ten bohužel. 145? To je ten, co chci, a to je ten modrý. To je ten modrý. A kde je ten zelený? Tady, hned. Ten je úplně blízko. Jo, tady. Tak, hele, vemu ho, hodím ho do tamovačky a pak tam zaletím asi pro toho tvýho, ne? No, to je hodný. Šup. Tak. Hoši, iguanodon. Teď vám vyskočil do zír, takže můžete se mrknout, co to je za zvíře. Tak. Šup. No, je to vlastně takovej jako dino k tomu, ne? K parasaurovi, že? No, tak to se nedá porovnat, kam to je o mnohem lepší. No tak jasně, že je lepší, protože ale parasaur jsou pěkný jinak, čemu, ale... No jinak to je jakoby k porovnání to má být, no. Jo, protože taky ne, level o sedlo od levelu 15 a tady tyhle ty věci, takže... A je to úplně superový, no, úplně mega. Jako na začátek prostě co to bylo? Prostě oproti parasauru, když si tým než parasaur na začátek, když si tým než to, to se nedá porovnat. No, každopádně doufám, že dneska to bude maličko klidnější, než to bylo s koníkem, protože koník jako mě udělal malinko nervy. Proč, bylo v pohodě. Kamo, máš tady nějaký maso třeba v micině? Mám tady nějaký maso, já jsem asi nezabíjel, ale ty... Ne. To jako útočí, jo? Ne, kece. To útočí něco na tebe, ne? No ty jako, no to ní. Jo, to je agresivní, jo? Není to agresivní, já jsem do toho mýho ustřelil, ne? Jo. Tak já se najím. Tak, dáme si pěkně trojku, už leží, ne? No, tam už, jo. Na kolik je to šipek? Na tři. Červený pušky. O, ne? Ty fino, kočku. Kočka do něj hry zlednou. To nevadí, ještě nespí. A stejně nemá žádný damage, to oh, nice. A dej mu. Dej mu. Ty ludro. Ty špino. Ty hoši. Ne, dobrý, počkej, já si chtěl, jak to vypadá. Žán, co zabij, kumano, dano. Ne, nezabij. No, ani bych se tomu moc nedělal po tom včerejším výkonu. Kamo, jump shot? Zkusím dát jump shot. No, tak ty určitě. Tak, jdeme. Jako ne, že bych ti v tom tvém aimu nějak nevěřil, no, když. No. To ne, nemám P90, kámo. Uspí. Tak, pecka. Tak, vám teďka vyskočila mapa, abyste se mohli podívat, kde tohleto zvíře najdete. No a my si myslím rovnou můžeme jít udělat kyble, ne? No můžem, tak udělej zrovna i pro mě. Dobře, mrkni se, kolik jich budeme potřebovat. No, na toho mýho 6, na toho tvýho jestli 5. Počkej, zkus se mrknout. Okay. No, na mýho 6. Dobře. A na tvýho to je 130, že jo, taky 6. Taky 6, takže 12 vajec budeme potřebovat. Mhm. Dobrá. Tak, tady ještě o jedno vejš. Protože prostě to, co se používá nejčastěji, musí být nejvýš. Dle tady mistra Spika. Ta víš, to musí být hlavně nám zle. Tak. Hele. Budeme potřebovat mikroraptoří vejce, takže mám jich 12. Tak. Já se hnedka tady jenom mrknu, protože já to tady mám najítý. A abych jsme věděli, z čeho se to dělá, protože bude tam určitě Prime Jerky, je tam myslím brambora, ale nejsem si jistý, řekneme si to úplně přesně. Tak mikroraptoří vejce máme, Prime Jerky bude určitě. Aha, že Jerky jsou tady. Tam třeba taky jenom 15 bude stačit. Tak, tak ukažte tobě to, co nám to potřeba. Máš tady ještě někde v ledničce ty majorberisky?
Jo, já tam vždycky nechávám. No, nemyslím na vrchu. Jo, tady Major Berisky, dobrý. Tak, a dává se do toho longra z kukuřice. Tak, to máme taky. Tak, fiber by tam měl být, ne? Jo, jo. Si myslím. Tak, fiber. Tak, vám samozřejmě vyskočilo, co všechno je na to potřeba. A já zapínám. Tak, tady tohleto půjde poměrně rychle. Navíc jako i to zvíře bude poměrně rychle udělaný, takže v pohodičce. Je to takový jeden z těch základnějších dinů. Hnedka si na to asi uděláme i sedlo, ne? Jo. To bychom taky mohli, ne? No a co je důležitý, tak se na tom půjdeme projet prostě. Co nejdřív, co nejrychleji to půjde. Tak já se nažeru. Tak, 11, 12. Super, 12 jich máme. Bude to potřebovat nějaký narkotika, myslíš? Ne. Myslíš, že to zvedneme takhle nahned, jo? Vždyť já už jsem toho kámo, mám dva už. No to já vím, ale jako myslíš, že to zvedneme fakt takhle nahned? Tak vždyť vím, říkám, mám dva. Takže vím. Vaši, to je odpověď. Myslíte, že to zdvihneme takhle nahned? Mám dva. No takže vím, takže ti říkám, okay, jo. To je takový tak, ty kulháš na pravou nohu, ne, ale mám loket. Mám dvě kolena, vole. Kámo, teď ti to říkám, řekl jsem ti jo a ty. Fakt, jako to nebudeme potřeba ani narkotika, tak říkám, mám dva, tak asi vím, že jako fakt, bez narkotika. Dobře. Přestaň to přeflat. Musím to přeložit do Jumzoviny, jo? Tak, hele, počkat, já se ještě podívám, co je potřeba na to sedlo. Tak, engramy je neustále blikající. Nodon sedlo, tak. Learn, jak jsem říkal, je to od levelu 15, to už tady máte samozřejmě vyskočený. A to se asi bude kraftit v ruce, předpokládám, že? Jo, jo. Tak, sedla. 80 kůže, 6 fiberu, 15 dřeva. Takže mám vykraftit asi obě naraz, ne? A i tobě. Jo, jo. OK, takže tady si budeme nějaký hide. A pojďme do skříně. Máš tam i nějaký dřevo, nebo to tam mít nebudeš? To tam asi mít nebudu. OK, a budeš mít nějaký dřevo v tom? Kem? Jako ve smity třeba nebo... Dají si muset jít natěžit. Dřevo tady nedostat tu zboží. Tak já tam skočím. Tak šup. Nevím, samozřejmě Iguanodon, z něho budou vejce, že jo, takže budou teda něco určitě potřeba do příštích dílů, takže máme už dvě samice, že? Myslím, říkal jsi. Šefe. Chce se mnou nebav ty hvězdo, no? Cože? Kdyby si já tady měš jenom mám ty. Že to ne, že máme dvě samice, ne? No. Tak. To bychom měli. Tak. Vám teda samozřejmě teďka vyskočí, co všechno je na to potřeba. Kolik jich můžu? Craft one. Tak, děláme dvě. Tak, vy si můžete mrknout, co na to je potřeba, je to úplně fakt jako základní dino, to znamená, nemusíte to nějakým způsobem prostě tady řešit, myslím si, že to bude spíš jako v osrandě, tohleto zvíře. No, je to dobrý, kámo, to nemůžu říct, jako je to dobrý. A co to dělá, nebo co? No, pravým tlačítkem, buď to jde po zadních a může to atakovat, bírat bobule, a nebo když máš podruhý pravý tlačítko, tak si to, jakoby, no prostě na čtyři nohy, to jakoby začne chodit a hrozně rychle to začne, nebo hrozně rychle, jako na začátek hodně rychle to běhá, rychlejc než Raptor, Carno a takovýhle. A vlastně levým máš atak, normálně těma drápama, že ho jak do tebe bodá, a Cčkem on tak jako hřve, nebo jako chrchle, tak divně. Hele, tak pojď sem. Dropnu ti sedlo. Ký? Tak, split stack. Šup. Tak díky. Tak jdeme na to, teď to běto. Hned. Tak šup. Granule dovnitř. Už to valí. Jo, 64 levelu plus 100% tamink. A hotovo. Já už mám třetí 145. Prostě a to 150. Jsou samičky, nebo co to je teda? No tam ty dvě jsou samičky, dvě 145. Tak. Ukaž.
Se shiftem to běhá jak? Jako ruky hore, jo? To má, se shiftem. Ne, zmáčkni pravý tlačítko, chodí to po dvou. Vidíš? A běhá to tak pomalu. A když máš znovu pravý tlačítko, tak to běhá. Po čtyřech. Jo, takže si klekne a letí. OK, a to nevypadá špatně. Jak na tom zestatama, ukáž? Nekonečná, nekonečná. Absolutně se mu to nemění. Můžeš obět tady ten náš ostrov dvakrát na staminu. No tak to uděláme, ne? Jo, a pak když si stoupni se na zadní. No. Pravím. A teď můžeš takhle atakovat. A tím těží i bobule. Jo. Ale dobře těží bobule jako. Jo. Tak počkej. Animace levelová. Pojď tady dolů se podívat. Počkej, já si kleknu, tohle mě nebaví. Ale pěknou animaci toho běhu to má, vidí se mi to. No, a moc to teda neskáče? Ne, no s tím to určitě nepřeskočí. To já teď výborně mám jako i pěkně barevný, ho. Já mám hnusohrůz zase. No, a sorry. Dobrý. Dělám za standard. Tak jdeme dolů, jdeme se na to mrknout. Koukejte stamina, jo. Kámo, to vůbec neubývá. No ty ti to říkám. No počkej, ale jako fakt vůbec. Když ti to říkám. A když poběží po dvou, tak jo. Mhm. A když ti říkám, že na to oběhneš klidně třikrát, čtyřikrát na náš ostrov. Tak to je mazec. Počkej, pojď suka, počkej, pojď, já si suka na to. Kámo, ale ten model je zase docela fajn jako. A i ten atak, koukej na ty drápy, nebo na ty prsty, jak on jako. Jo, jak tě píchá palcama. Mhm. No to vypadá teda. Počkej, stůj, stůj, stůj. Seed. Fruit. Co to bylo? No to udělat, že jsme to vlastně nedobobule. Nekecej. Jo. Všechny bobule, co jsem natěžel, jsme ukrát. Ne. Jo. Tam bylo seed fruit, co si? No všechno jsme to ukrát. Ne, ty jsi to kámo všechno proměnil na semínka. Nekecej. Všechno to, co jsem natěžel, si proměnil na semínka, koukni do mýho. Počkej, tady, tak tady to musí být taky někde, ne? Na to tady já nevím. Jo tady, seed fruit. Inventory. No a pro mě je to všechno na ten nasadí. Tak on to všecko, tak to je kámo mazec. No tak to je mazec. Nevím teda k čemu by to bylo dobrý, ale prostě ok. No to taky nevím, ale. No tak hele, jako nemusíš to řešit, že jo, prostě natěžíš bobule a máš od všech ty. Můžeš jako odchovávat, jo. Co to bylo? Odchovávat bobule, jo. Ne, jakože od, jste, že jo, farmařit a to, takže. A C-čkem to tak epicky hrve. To teda. Nevím no, pod slovem epicky si představuji jiné věci, co se tak divně třepe. Říkám, že to tak rychle. Hm? Ale tohle to není špatný jako no. Těma prstama jako píchá, kámo, tak to docela ne. Počkej, začíná noc, já zvednu gamu. Ale jenom ten skok je takový, no. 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 Hele, tak počkej, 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 co je, kam jdeš? Jdem s tím něco zkusit upyšlat. Počkej. Já zkusím ještě to. Pojď sem a dej tomu mýmu level do HPček. Okay. Já chci vidět, jak je to udělá ten. U tom animaci. No. Tak co zavrtí tím ocas? Dej to ještě jedno. Dej to ještě jedno. Koukej na ten ocas, jo? Čekuj na konec ten ocas. Znovu do HPček. Jo. Hehe. Hoši, ale tohle to není špatný, ten Iguanodon. Jako mně se to docela líbí. Mně se to tak líbí, já jsem s tím maximálně spokojený. Že by se to zkusili odchovat? No máme v tom 145, já tady hantím 150, prostě fůjc, tam má 145. Já vím, ale že bychom to zkusili, víš, jakože to. No jasně, až najdem 150, jak odchováme. Tak ukáž, jak se toto, C-čkem. A má to nějaký rozdíl, když je to? Jo, tady se takhle víc prohýbá jako v zádech. Mhm. Když nestojí na těch čtyřech, ty když stojí na těch čtyřech. Tak se tak jako méně prohýbá. Tak pojďme zautočit na něco. Parasaurus. Prsta má, pořád, já si chtěl říct škaredý slovo, to nemůžu. Pojď želvu. Želvu nedáme, kámo. Dáme, jak nic. Pyšlej. Vidíš? Ty vole, to je dobrý, ale jako. Já myslím si, že to není vůbec vyexpený, ještě tohle, když dáš na damage.
A jde tomu dávat do damage, jde? No, no já jsem jí do speedu došel. No tak dneska nevíš. Jeden no, večer no, je to no. Tak, druhý ráno je to takhle. No. Ale člověče, to není vůbec špatný jako. Tak to teda kámo Parasaur může se jí zahrabat jako. No to na to, že jde od stejný levelu a to sedlo stojí stejný materiál, tak... Parasaur jako, Pojď Rekti tady toho stega, tam šel. Rektím tady Parasaura. Dávám mu tady to? Palcovou výuku. Já tady palcuju stega. Fuj kámo, to je hnusný slovo. Pojď, dělej pomoc. Du. No jo, on už byl asi mrtvej, než ty přijdeš. Tak to vůbec. Jeho palcuje. Tak počkej. Tak já mu, hele on už má dva to, já mu zkusím na damage něco. Kamu uděláme si ty, uděláme si válečný iguanodony. No, no tak jako, ale tak já mám asi tři a nevím jaký z nich má nejlepší damage, ještě někomu jsem nedal. Ne, to dáme to, potom jako mladým bych udělal z mladých válečníky. No to bych taky chtěl, ale potřebuji 250, no. Takže jsme teď sám nepodařili. Tak jdem běžet? Jdem. Kamo, fakt tomu neubývá stamina. Vši, tak to jo, původní výrok, že to je nůzák, beru zpátky. Ty jsi řekl, že to je nůzák? No, tak jako, tak jsem to mírně naznačil. A kdy? Počkej, jsem ani nepostřehl, za to bych chtěl zajít. Že to je takovej Parasaur k ničemu. Aha, tak to zase jsem za to zapomněl zhejtit. Ty vole, to frčí a normálně Fiber a to? Ty vole, 135 jaký upalcoval. Vši, ten útok je hrozný, ale těma palcava jako to, jako sorry, ale tohle to je pak směšný. Tak, hele, jdeme. Vím se, pas tady nemá někde mamku nebo taťku. Jo, ale jak se dívám, tak... Hele, dobrý, co je fajn, takže to jde jakoby postavit ten dino na ty zadní. I v že nemusíš zastavovat, víš? Jasně. Hoši, ten kašel mě jednou zabije. A no, prostě stamina absolutně konečná na jeden. Kámo, to se bude hodit tenhle ten dino jako. No, tak to si tady asi nechte. Vždy dobrý je to s těma semínkama, to je taky fajn, že prostě celý ten inventář připraví na ty semena. Ale člověče, já mám level. A já mu to dám spíš do speedu. 108. OK. No nevím, jako určitě si ho asi nechám teda dole, chtěl jsem říct, že ti ho nechám nahoře, ale nechám si ho asi dole. Já bych ho tam ani nechtěl, 130. Tak na vajíčka, ale to je samec. No dělám taky samce, že? Úplně zbytečné. Hele, můžeš to nějak přebarvit ještě? No, tak to s tím bych asi měl problém. No má to nějaký ty barevné regiony už na IT? Má to, no nemá, ale já už jsem si to odvodil, protože už jsem to zkoušel. Tak pojď sem, na tu pláž. Počkej, tady u prstů něco? Ne, to je ovík. Pojď sem, udělej mě ho. Ta červená tam asi může zůstat. Tady ta růžová. A jenom to zelený, co je, tak mu udělej třeba, já nevím, černý. No, tak to nemůže zůstat. Tak až to je růžový, tak udělej černý. Počkej, to růžový chceš černý. Jo. No, dobrý. Teď teda vypadá, jak by měl lupenku tady na tom boku, ale... No a to může být. No tak já ho mám, koukej, já mám i bio celkem pěkný, jo. Jo, to jo, já ne. A tady ten černý je dobrý. Jak to plave? To úplně nevidí. Hele, chvilku vydrž. No nic moc teda. To není žádný zázrak, no. Nedokáže palcovat ve vodě. Tak šup. No a útočí taky dokáže zaběhu, dívej. Víte, jasný. Tak to je dobrý. Nevím kámo, jako není to úplně špatný. Všechno si dám káčko.
Jak to vypadá takhle? Jo, i ten pohyb jako je docela fajn. No. Mně se to líbí, za mě dobrý. Jako není to úplně špatný, počkej. Ten tvůj je fakt dobrý, tady ten modrobílej. Že? Počkej, tady je trošku světlo. Uhni. No to takhle je mal, to se moc nestává. No fakt to nevypadá jako vůbec špatně. Hele, tady je nějaký zrovna, před bejskou, dívej. Co to je za level? 25. Tak to jdem zabít. Čekaj. Tady se to palcuje. No a i ten hit range to má jako docela dobrý, mi přijde. Rastaure, co to tady tuká? Čekaj, tady je Rilo. Ten taky dostane palcovou medicínu. Parasaurus je tu palcovaný. Vypalcovaný. Hoši, hashtag vypalcovaný. Chci hashtag pod video, hashtag vypalcovaný. Napadlo mě horší slovo, ale to tady prostě nemůžu říct. Ne, dobrý. Že jo, že tě to napadlo taky. Že tě to napadlo taky, kámo. Já vím, dobrý, já to taky úplně nemám v plánu moc jako tady slovo. Napiši, ať ho vemou na serverový TSK. Já běžím. Terezina, jdem zkusit zabít Terezina. Ne, to nám zabije. Jdem na to, útok. Kámo, Terezino, tak pojď. Palcuj to. Palcuj to. No kámo. Tak to nechceš jako. Tak to má desítka, jenom už mudlená. Bacha. Dozad palec. Já jsem slepej, palcuj to. Palcuj to, palcuj to. Jsem slepej, palcuj. Čo fuj, to je zvuk, kávo. Trodoni. Já to prdím, jdu na 4 a běžím. Mějte se, tady hezky, jo tam. Koukej, koukej, tam je kávo. Kámo, co to je za vejce, to jsou dílovejce? Jdeme, udni ty vole. Au, au. Ty jsi fakt vemen. Já jsem se tam vagnul. Medvěda, zkusíme medvěda. Ne, to je Filomín, já. Dívej, jak ho vypalcu. Fuj, kámo, ne, ne, ne. Co nemůžeme říkat. To vždycky pěkně. To si děláš sanou, teď se do mě bugnul za stej, ty veme, no. Opičák. A pojď. Tak, a už jsem jí do... Nech toho, ne, nemůžeš to říkat. Do palcu. Vždyť jsem řekl do palcu, no. Kámo, a víš, co je mazec? Že když jsi na 4, tak mu dobíde ta stamina. Okay. Běž po dvou. A dívej, nechám si tu staminu úplně celou vycamrat, jo? Prostě skoro celou. A jo? Jo? Tak to je dobrý, jo. No, ale jestli to nebude bůh, víš? Okay. Bezkákej, hituj všechno, co jde, ono tě to... Kamo, ani stejně tak tě stamina moc nepadá, i když hituje všechno. No nepadá, no. Ještě já zkusím tady něco vytěžit. Ti to palcuje ten strom, fuj. Hashtag vypalcovaný. Nechtěl bych být vypalcovaný. Pojď se pojď na tam ty dva, co mám vejce. Jo. Tak na 4, stamina doplněná a jedem. Easy business. Hoši, tak to jo, tohle to zkusím odchovat, to bude rychlovka, ne? To bude 1-2. No, no, jo, já si myslím. To bude jak parasol, ne? To bude za 2 hodiny hotový. Hele, Karno, pojď vypalcovat Karna. No, do té statické strany. Jejda. 65 karit, jdeme. Tak. Na 4, kámo, na 4. Volávám, smečku jeden. Co? Juja. Smečku o dvou členek. To musíš hulákat sečkem. Víte jo, teď jsem právě hulákal. Smolávám smečku o celkovém kusu 4 zvířata. Ale tam mám na konci to parčování. Tak ukaž, ten zázrak. No teda. Ale možná bych si zkusil to vajíčko, jak vypadá vajíčko? No, už máme, počkej, tady tu jsem chtěl... Tahle je taky taková černá, že škaredá, tu jsem chtěl taky s ní něco udělat, vydrž? Jdeš žlutou, kámo, udělej žlutou. Tak. No, to je kámo. Jak to taky bílý, jo? No. To je dobrá, to se mi líbí, tahle ta barva je pěkná.
Tato barva je fakt pěkná. A mám mu dát i břicho, by mě mohl. Ne, to nech, a pak ho spáříme tady s tím modrým. Tam je reálná šance, že ten zbytek by mohl být modrý potom. No, nebo bílej. A nebo bílej, no. No, no, počkej, no. Jaký jim tam měl nejlepší damage? Já jsem jenom chtěl dělat na damage, počkej, tady má 284. Tady má 319. Tenhle. No tak ten je na tom úplně 249, ty. No tak no, já mám kámo damage 288 na tomhle. Jako je pravda, že jsem mu něco dával, jo, už, ale... Já mu dám, a to má aspoň 3000 HPček. Já mám nejradši ze začátku ty HPčka prostě, nemůžu si pomoct. Ať to něco vydrží, když se dostanu do nějaký prekérní situace, tak ať to není úplně nouzák s bídou. Počkej, počkej na mě. Počkej, já jdu, na, ne, já jdu jenom pro bůle nějaký ještě. Aha. Já mám... Ten bílej je fakt dobrý. Já. Je pěkný, to je fakt jako pěkný. To jestli by jako 150, asi jsme pojede na ní, tak ten pěna bílo. No, to no, určitě, fakt, to určitě udělej, protože to bych chtěl jako zkusit odchovat. Já taky, že jo, tak bychom odchovali dva. Tak máme samic. Jednu bychom udělali a samci můžou pářit, nebo jak bych to řekl, no prostě spářit se samicema furt ne. Jako nemusí jim dávat se nějaká přestávka, ne? No myslím si, že musí, jako u všech zvířat, ne? Ne, samcům se nemusí samcům dávat přestávka. Samcům ne? No, tak to je dobrý. Tak no i když taky nejde. Myslím, že tam mají něco. Ne, ty, já už jsem to zkoušel, ten může jet furt. Třeba ten můj Trodon. Ty, ne, kámo, o tom mě nemluv. Ten můj Trodon, kámo, už má 7 dětí a jako... A furt může. Furt. Po dvou, on to zvládá vždycky po dvou. Může víc a už nemá víc, jako... Nemá víc samiček. S kým by to, no, tvořil. Tak, hele, dobrý, já ho nechám zatím tady. Takže vy jste viděli další nový zvíře, viděli jste Iguanodona. A já tě jdu vypalcovat. Ne, fuj, kámo. Hashtag palec do toho, do komentu a doufám, že se vám video líbilo. Mějte se moc hezky, zatím zdarec. Čau.